Prostory muzea v Napajedlích zdobí několik desítek děl pedagogů Uherskohradišťské střední umělecko-průmyslové školy. Vernisáž slavnostně zahájil její ředitel spolu s radním Zlínského kraje Petrem Gazdíkem a starostkou Napajedel Irenou Brabcovou. Výstava vybraných autorů je součástí oslav 80. výročí založení této významné vzdělávací instituce. Ta škola byla založena v roce 1939 jako Zlínská škola umění firmou Baťa a po složitých peripetiích se dostala do Uherského Hradiště, kde sídlí dodnes a dožívá se toho 80-letého výročí. Celkem 19 autorů představilo několik děl, ve kterých byste jen stěží hledali návaznost. Jedná se totiž o prezentaci jednotlivých pedagogů bez společného tématu. Proto je výstava přehlídkou nejrůznějších stylů a technik. K vidění jsou fotografie, malby, sochy i grafiky od pedagogů grafického designu Kamila Mikela, Michala Zemana a Dagmar Jahodové. Já jsem vytvořila pro tuto výstavu práci, která je inspirována hudbou. Jedná se konkrétně o dvojici barevných litografií a je to na vlastně téma hudba Johanna Sebastiana Bacha, skladba R. Oslavy jubilea vyvrcholí na podzim výstavou v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně a výběrovým salonem absolventů školy v galerii Slováckého muzea v Uherském Hradišti. Součástí budou také doprovodné akce pro veřejnost a cyklus výstav Poslední generace absolventů.